Vážení přátelé, setkáváme se dnes, abychom vyjádřili úctu téměř 30 tisícům mrtvých, kteří zemřeli kvůli pandemii covidu. Musím říci, že za smrt některých z nich odpovídáme my sami. Svojí lhostejností, lehkomyslností a zejména tím, že jsme podlehli pokušení rozvolňovat předčasně a díky tomu se epidemie vůči nám obrátila v několika vlnách. Věřím, že jsme si z toho s pokorou, která bez výjimky patří nám všem, vzali poučení. Ale to hlavní, co vám chci říci, je hluboké poděkování a úcta všem, kdo s touto epidemií bojovali. Nemyslím si, že jenom stačí poděkování. Naši zdravotníci, ale i další pracovníci integrovaného záchranného systému si zaslouží více než poděkování. Zaslouží si, aby jejich práce byla patřičně oceněna, a já se za to chci zasadit. A zcela závěrem bych chtěl vyjádřit naději, že nejpozději v září tohoto roku, a to především díky masivní očkovací kampani, tato pandemie u nás skončí. Budeme na ní vzpomínat jako strašný sen a budeme věřit, že alespoň v době naší generace se již nic podobného nebude opakovat. A teď bych vám chtěl říci, že bychom měli minutou ticha uctít památku téměř 30 tisíců mrtvých, kteří zemřeli díky nejstrašnější epidemii v našich novodobých dějinách. Prosím, abychom povstali a abychom minutou ticha tuto památku uctili. Teprve potom zapálíme svíčku.
Dámy a pánové, prezident republiky se svou rodinou nyní v rámci pietního aktu za oběti pandemie koronaviru zapálí první svíčky.